Zdravím všechny, jmenuji se Marcela a s Adamem jsem se spojila přes reklamu, přes konverzní trichtýř a to, že slibuje klienty a příjem až 100 000. Mě to zaujalo, protože jsem z toho cítila, že to je něco jiného, než to, co jsem do dneška znala. A pustila jsem se do toho, je to úžasná práce s ním. Je to mladý člověk, který fakt má hodně zkušeností, ví, co chce a všechny jeho zpětné vazby, co mě dává, nenechává mě v tom samotnou, tak jsem za to moc a moc ráda a těším se na další spolupráci, jsem tak v polovičce a určitě do toho jděte s Adamem. Je to skvělý člověk a ví, co dělá a co chce a pomáhá nám, aby jsme my zas mohli pomáhat lidem. Mějte se krásně.